Strana 13 před třetím cvičením je další žlutý rámeček, který si přečteme násobení a dělení čísel zakončených nulami. Ukázkový příklad 3 miliony krát 200 rovná se 600 milionů. Aha, jak vy počítali? 3 krát 2 rovná se 6 a teďka připsali Počet červených nul, čili z prvního činitele 6, a od druhého činitele 2. Nuly, to jsou ty modré, a napsali je za sebe. Takže těch 600 milionů. Tak to bych měl odhalené násobení. A teďka, jak to udělali s tím dělením? Příklad ukázkový 180 milionů, děleno 300 tisíc, rovná se 600. Jo poškrtali stejný počet nul, který se poškrtat dalo. Potom tady vzniklo 1800 děleno třemi a teďka to už 18 děleno třemi rovná se 6 a tady jsou dvě nuly rovná se 600. Tak fajn, to nevypadá složitě, jdeme na třetí cvičení, zadání vypočítejte. Tak 400 000 krát 3000. 4 x 3 rovná se 12 a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 0. 8, 0, tak to pozor, to já musím tady udělat mezi jedničkou a dvojkou mezeru, protože 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1 miliarda 200 milionů. 8 milionů děleno 4 Tak, ne, děleno. Poškrtáme stejný počet 0 a teďka dělíme 8 děleno čtyřmi rovná se 2 a tady máme ještě 1, 2, 3, 4, 0, takže 20 tisíc. 30 tisíc krát 90 tisíc, 3 krát 9, 27 a technul bude 4 a 4, 8, takže to bude tak jako nahoře. 2 miliardy, 700 milionů a příslušný počet 0. Tak, dejte se do Bčka, za chvíli se sejdeme u řešení, přerušte si video. Tak máte, tak jak jste počítali. 8 x 4 rovná se 32 a těch 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, takže to můžeme udělat takhle. Takže 320 milionů. Tak tady jste poškrtali 3, 0, 3, 0, 45,

1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tak pozor, tak to ne. Tak to musí být jinak. 2, tak a teďka 8, 0. 2 miliardy. 100 milionů. Tak a podíváme se na řešení. Ano, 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 a teďka tady, bezvadný. Tak, ale tady jsou ještě příklady, takže ještě jednou si přerušte video a tohle dopočítejte. To šlo asi rychle, takže se podíváme přímo na řešení. 7 000, 1 miliarda 800 milionů a 90 tisíc. Máte, bezvadný, já si myslím, že když se nezamotáte do nul, tak tě, tyhle ty velké příklady dokážete počítat.